Lednici. V 78. minutě Budíky vyhráli 1-0. Šranc trošku vyhnán, ale bez problémů. Tohle vypadá zajímavě. Pilař a gol! Václav Pilař byl v lepší pozici než Martin Doležal. Měl právo na to míč převzít a nakonec skóruje. Drobný bez šance, je to 2-0. Z pohledu Jablonce první větší moment ve druhé půli a hned je z toho branka. Byl do toho zapojen i Ivan Šranc, autor první branky. Byl to Ladra, který posouval za sebe, kde vnímal Doležala. V jehož stínu se vyloupil Václav Pilař. Tohle bylo trefeno parádně.